Nazdar, psychopati. Můj krásný stojánek se rozbil, to znamená, že tam drží telefon jen tak, tak. Každopádně, pokud jste viděli ten předešlý videosák, tak víte, že jsem byl u komorní kose, ale zapomněl jsem jim tam dát prezent, takže se tam ještě stavím. Po návštěvě Meissnerosa pacičky, jelikož mám pro ně ty konzervy, nebo ty zavařené sklenice, pomazánky nebo paštěky, co tam je, a vajnosy včera dostali, vlastně včera dostali vajnosy, piva, vodku, šáňo, každý nový redka. Pádem jsou podle mě dnes ještě, teoreticky snad, vlastně Rikvouš jim dal ještě svoje pivo, jak mě volal Rikvouš, a řeší velice zvláštní věc, která se jmenuje baby. Ty moje malé baby, I love you, I love you. Fakt jsem se oficiálně zbláznil a všichni už asi víte, co mám na čele. Je to tam. Myslím, že tady Meissneros. Jinak včera jsme tady dělali takovou rozlučku, ale už jsme měli trošku všichni nervy, samozřejmě ze všeho, a Meissneros okamžitě letěl pod most. Což teď zpětně si říkám, jo jasně, víte, je jeho největší láska, je to pro něj všechno, co má, je jeho most, Meissnerův most, a vyměnil by ho snad, já nevím, úplně za všechno. Jo, ale říkám, nespal jsem, byl jsem úplně na pokraji zhoucení. Takhle vyřízený jsem nikdy v životě nebyl. Nespomínám si, že bych taky nikdy byl. A belíček tam stále je, bude se plnit miny, mám odjet do Itálie, uvidím s kým, jak to tady vypadá. Takže tady jsou nějaké přesuny, tady byly. Jinak včera večer jsem se ještě stavoval, seděla tady i Pamelka, dal jsem jim ty hadry, co měli u mě ve stodole. Znamená, že Meissneros tady má spacakos, ty své maskáče, gundu, jo, oni stejně hadry si najdou, že tam má kalhoty nebo hadry jako. Tady seděli, tady je Meissneros, tady teď nemyslí Packa nebo Pamelka, jo, tady Pamelka, tady Packa. A jinak mluvili hojně o Rumunsku. Jsou tady nějaké nové miny, takže tady je belíček připravený, který procestoval Česko, Slovensko, Maďarsko, Rumunsko a zpět. Nějaké aktuální miny, takže uvidíme, co se poveze dalšímu prezidentu. Je možné, že opět miny, ale Meissner říkal, že je čerstvé, čerstvé miny. To znamená, že jsou dvě možnosti. Neboli Uno, Duo, Tre, Vietnamec, klasický, anebo hotel Pacour Ros. Takže za chvilku uvidíte Dallas. Počkej, to říkal Pacour. Roky, kdyby někdo, tak víš, co máš říct. Tak jinak jim volala. Roky, čekej, i Eddie, že jde ke kotičkám, ale je tam jenom naskok, má nějakou tu svoji zase, jak masíruje, a vrací se rodičům. Jak dlouho tam ale vydrží? Asi víte. Eddie velice klasická herečka, velice pravdomluvná. Přečkal zimu a teď se tam pase. Vychodila si ty, já nevím, co má za dávky a tak dále. Takže zatím jí to tak nějak ty peníze zjevně stačí na vyhercováno, tak bych řekl. To znamená, že aktuálně se přemístím hotel Patřička. Uvidím, jaké budou stavu. No a na závěr ještě komorníka se hodím a říbečka. Takže Dallas. Tak můžu říct, jak jsem celý vlastně 8 dní jel užovčičce kočandě. Tak potom, když jedete takovým vozem, to je úplně něco jiného. A můžu říct, že ta užovčička, to má takový svoje kouzlo. Tady se něco topí, obrovsky. Ne, to je vedle. To je vedle. Fuj, co tam pálí. Pacourova kuňka. Je to tam hodně valí teda. Čo, Zládíku, kdo tady všechno je? Sebranka. Sebranka.
Já jsem ti včera volal, že tam mám pro tebe nějaký dárek a proč jsi nepřišel? Tady něco chybí, co tady chybí? Mě bylo špatně. Špatně? Jak špatně? No ležel jsem na kolazáři, něco jsem... Nachvastal ses. Palící. No, protože já jsem ti říkal, že bych to... Měl jsem tam pro tebe, víš, dárek a ty jsi nedošel. No, já jsem... Tak to nějak ještě vyřešíme dneska, když už. Jo? Jo? Ale k autu si dojdeš? K autu si dojdeš? A za chviličku, počkej, já se na něm podívám. Tak, mládeži, kdo tady je? Mám pro vás tamto žrádlo, ať si to vezmete. Co tam je všechno? Kdo tady je? Klasika? Klasika. Tak, jinak teda mám informaci k Meissnerosovi. Hele, zřejmě si měl tak napůl pravdu s užovčičkou, že si sedne, protože zřejmě to bylo zavzdušněné, ale celý, všude byly bubliny. Celý oblouk, no. A my jsme to měli ozdušňovat ale díl, to znamená, že jsme tam měli lejt vodu, ozdušňovat a vlastně tu nádobku celou, třeba já nevím kolik litrů, měli jsme to, víš co, ten vovod, ty bubliny byly všude. Proto nám to podle mě už z Bratislavy, že se to ozdušnilo, jelo bez komplikací. Jo. Proto, to je můj... To je paráda. To je paráda. Mám tam teda ty konzervy pro vás všechno, pojďte si to vzít, nebo jak si to vezmete. No, jak jo, jak si to rozdělte, ať máte, protože jsem teď vlastně vyčistil užovčičku. No a uvidíme, co vymyslíme další výprava. Já můžu říct. Prácička dobrý. Ne. Byl jsem na pokraji zhroucení. To jsme si včera udělali. Já měl už nervy, jak jsem tam přijel ty věci. No. Já jsem byl na pokraji zhroucení a vlastně již jak jsem byl vzteklej. Ale už jsi v pohodě, já jsem se vyspal, dal jsem si trénink, ale od pátku, co jsem naspal? Od pátku do neděle jsem naspal tak 4 hodiny. 4 hodiny. Já tam takovou tu bedinku. Co? Ne, vyspal jsem se, dal jsem si trénink, ale byl jsem normálně úplně vyřízený. Jo, a pak jak jsem se třeba i trošku rozčílil na Meissnera, tak jsem si uvědomil, zaprvé, že Meissner, jeho most, jasně, že se jde podívat domů, ale mě už to myslelo, víš, jak mě to myslelo, abych okamžitě volal do práce, najet se a trošku si odpočnul. Jo. Fakt jsem měl mikrospánky a to by... Víš, jak se... počkej, vzpomínáš si, jak jsem si debil tu mikinu sundával na dálnici? Jo. Vzpomínáš si to? No, jasně ne. A najednou, že se to zauzlovalo a už jsme jeli proti? Normální debil, oficiální debil. Do protisměru, ne? Do protisměru, no. Pavelko! Pojď prosím tě taky, něco ti dám. Včera jsi nedošla pod most, protože jsi nebyla k sehnání, tak pojď něco ti dám. Něco jsem přijel z Rumunska, jen takový drobnost, víš. Pojď si ale proto aspoň sem. Pavelko, jestli chceš aspoň sem. Jo, včera to všechno bylo hektický, bylo to narychlo no. A já jsem vlastně ještě přijel do práce, volal jsem kolegovi, aby tam posečkal, protože jsem byl opravdu vyřízený. No. Ty máš na učepici, bundu, jo, to je tam bunda, no. Takže jsi v pohodě. To. Jo, takže říkám, uvidím, co vymyslím, teď musím trošičku trénovat. 25. mám ty závody, pak mám za týden tu Itálii a můžu říct, že mě ta těch týden 8 dní úplně vyřídil, i fyzicky, i psychicky, a forma je jakoby na hovno, protože jsem vyšel jet na hovno, necvičil, takže to prostě bylo... Že jsi to flákal, řekni to takhle. No, flákal, chtěl jsem to, vlastně tu výpravu, aby se povedla, ale výprava se kurva povedla, a včera to mělo být u té oslavě, jo, kurva, povedlo se to! Ale cvičil, běhal, jo, třikrát, počkej, cvičil a běhal jsem. Ale to ještě zdá další pointu, jo, hele, ty jsi odjel, no. Tak jsme si sedli ke mně, jo, on se do křesla. Tak jsme si dali šampáňu, že to dobře dopadlo, no. Šampáňu, dali jsme si tu tvoji vodku a já povídám, hele, nezlobte se, jsem taky unavený, já si dolehnout, ne? Tak Pamelka, pánu, tak jdeme domů. A tenhle, blbec. Můžu se tady vyspat, já pán, nevadíte mě, jo, ty tady můžeš spát. No tak, kdybych tě vadil, tak já jdu domů, hele. Zvedl se z křesla, udělal krok, spadl zpátky. Spadl se zpátky, než dopadl toho křesla. A už tíkám. To byl po té voce, no, jak jsme jeli, to bylo veselé, a pak když si tady ten nálož jste udělali, to včera to bylo velká nálož. Jak jsem si udělal včera ten nálož. To... Jo, říkám, samozřejmě občas byly takový stavy, že jsme byli nasraný, ale k tomu to patří. Nejde, aby jsme se jenom milovali. Jasně, nemůže se odlíbat. Tak, správně, tak počkej. Hele, no, občas se zádají, ale prostě pak to je prdel. Dopadlo to dobře, ale mi to tak dopadlo. Počkej, Meissneros, tohle to nějaký nám vyprát, jenom si z toho vysypudit cibul. Ne, počkej, jo, mušličky, Meissneros. Pacičko, ještě to vysypej. Nepotřebuji to vyprát, nepotřebuji. Co, ne, to bude na další výpravu. Ale ne, já to nepotřebuji, protože já si dodávám packoj teď. Ne, to, tady to dám na další výpravu, já vši doperu. Všechny vaše věci budou vyprány, jo? Jenom si z toho vyberte si mušličky, ty máš, ty si myslím, dvě nebo tři. Vyberte si vaše mušličky. Pamelko, jsi mušličku od moře? A
Dostala, dostala, dostala. Nedostala, když jsem vám žádnou nedával. Ale já jsem jí dal jednu mušličku. A že jsi měl? Neboj, já jsem jí měl. Ty jsi dostala mušličku? Ano. Jo, tak já jsem nevěděl. Tak, majster si, takže si vyber mušličku ještě. Pejsku vyber si taky. Já tady to, všechny věci, ty trička, mikiny, všechno bude vyprané. Spacák, no, všechno bude čistý, jo, vyprané. Všechny trička. Uvidíme, jak to dál dopadne. Říkal majster pacičkou, jak to bylo to Rumunsko? Láďo. Nechlubili se? Láďo. Co? Dáme mu taky mušličku. Já nevím. Ne, jemu dáme spíš víno. Ne. Jo, na co mu? Ne, jako... Jak se děmuj, ale já myslím, že... Abych ti poslouchal. Můžeš poslouchat si dlouho kazu druhého. Ale, jestli ji nechce, tak ji třeba dej doktorovi nebo někomu. Ty taky dej někomu jímu. Mušličku. Počkej, ještě mi tam nech mušličku, jo? Ještě mi tam nějakou nech. Já to nevrchu. Co? Ještě jsem chtěl dát vtipně jsem, jedna má užovka, kočanda, ještě jsem chtěl dát třeba Edi, protože Edi nepije. Chtěl jsem mi dát víno, ale Edi nepije. Tak co mám dělat, když nepije Edi? Ne, jako, tak si, kolik máš? Nestačí, já mám dvě. Ty máš tvou tašku, no tak já jsem to vzal hodně, tři ti stačí, ne? Já mám. Ne, že tam třeba Edi, řeknu tady, co? Tady ještě budou. Jo, to je můj pejsek. Tak počkej, já tady vezmu, hele. Majsleros, vytáhni si to, prosím tě. A jim to takhle ze spoda. Ne, počkej. Počkej. Tak, já to ještě ukážu. Máš tady svoje nealka piva, máš tady to pivo, co máš pro doktora, konzervy, sůl, doktor je všudu, já vím, konzervy, tak si to tak rozeberte, to je všechno, no. To jsou ty hotovky, víš, jídla hotový, co nám paní doma, ne, protože byste to nesměli, bylo to hodně, ano, a ty ale... hrozně málo jet, já furt říkám, jest, packo. Ale můžeme jí poděkovat, vemte si to všechno, Majsleros, jo, vemte si to dozadu, ale co tady ještě máme? Zbylo mě tady, počkej, 3 vajnosy, 3 píva, to znamená, chci dát komorníkovi a Řípkovi, jak to vyřešili? Vyřešili, bylo to splácet. To znamená, já jsem nedal včera. Pamelka má pivíčko. Já pivo nepiju. Ajajaj, je tady někdo, kdo pije pivo? Určitě. Určitě. Já víno. Já bych byl první. Míráno řekl, že ne. Jo. Pro tebe. Jo. A já myslím, že chutnalo, ty jsi to asi včera pila. Chutnalo ti? Jo, to je rumunská. To je rumunská. Tak a počkej, Ládík pije pivo. Taky ne. Tak dostaneš vínečko. Z Rumunska. Míra mě dál jedno. Pivo? Víno? Víno. Jo, no tak máš i tady, jo. Děkuji. Tak se nějak po to. Děkuji. Dobře, v tom případě tady mám ještě jedno volné pivo. Tam to si dát komorníkovi. Jedno pivo volné. Já už mám pivo, to mi stačí. Herci nechtějí, co? Nebylo by lepší doma, tady pan doma. Ne, nebudu, já ho znám, on je takový, na mě drzí. Takže nemáte zájem o pivo, nevadí, no. Ty vole, herci nemají zájem o pivo. Necháme ho na příští zájezd. Tam si koupí jiný pivo, pokud se pojede. Dobrož, takže v tom případě, no, vy nepijete pivo, ty vole, já myslím, že herci, já myslím, že herci i pivo, že nepohrnou, když nic není pivem. No. No jo, ale počkej. A co si myslíš tady ty dva? Oba se pouštali. Taky. Makrýho a Boba byli. Boba. Packa víc a majster míň. Jo. Nemám. Teď jsem dal jedno Pavelce a já musím dát jedno mám komorníkovi, proto jsem říkal, že tam ještě nový volný pivo, že jo? Hele, nemám. Ale jinak. No. Musím to třeba rozdat, kolik toho bylo, to bylo plný. Všichni nás obdivujou. Už jste se chlubili, jste dojeli? Ne. No to už jedno. Ale tohle, máš tam hrnek. Hrnek, to všechno máte? Hrnky máte u mě, hadry, všechno prostě máte u mě. Já to vyperu a ten spacák vysuším, kdyby jsi to chtěl, už je suchej. Jestli mám prát, nebo na další výpravu. Já musím jít do práce. Ano, já ti řeknu ten. Jo, pojď, ještě mi jeden vtip. Je tam jedno zprostý slovo. No to jedno, pojď. Hádala se máma s dcerou. My můžeme zprostý slova. Zdává čurák pazoury. Jak jsi mladá, tak jsi hloupá, jak by ti lez do džoury. Ježiši, pazoury do džoury. Dobrý, takže všechno po zátku. Už žádný dneska nebudem nervose. Jeste, píte, hodujte. Já musím jít do práce. Jo, já jdu do práce.
Dej si vínečko, ty si to dala aspoň. No? Není zač? Tak tady děkujeme. Tam, majster udělal chybu největší v svém životě, koupil si nealko pivo! Bukurešti! Koupil si takovou stračku, že nemůže. Nemám, kámo. Já jenom říkám takhle rychlosti, jsem vám to hodil a... Chci, že se polepším, napravím to. Ne. Jo. Ale já jdu do práce. Ruky, jo. Jděte se, bingos! Čos! Chtěl jsi se zhledu, viď? Jo, to jsi ale... Jsi jak mrtvola. Jo, klamelka to viděla. Hele, asi tam dokonce i tady budíček mám. Jo. Čau, jo, já jdu, jo? Jebej, čau, Láďiku. Zatím. Díky za vtip, zase si připrav. Láďě, pojď, je, se jdu, je dobrý. Takhle, či za musí, jo? Čau, smějte se, roky ne, roky ne. Roky před, honem. Neříkám, roky. On dělá, že neslyší. Před. Roky před. No, honem. Ne, roky ne. Víš, jak dělá, že neslyší. Před. On chodí právě z druhé strany. Dobrý, zase zastavím, jo? Já bych to řekl. Dallas. Já už to říkám po tobě, Dallas. Klíče. Já jsem ráda, že jste dojeli. Bylo to jen tak, ale. A dali jsme to. Čus. Je bingos. Čus. Čus. Čau. Stránek rozbitý. Čau! Není zač! Čau! Není zač! Čus! Partička spokojně odchází, podle mě se samozřejmě podělají. Trošku mě překvapilo, že jsi normálně herec. No herec. Herec v nouzi. Samozřejmě. Určitě nějak trošku zvrací. Ale to, že si popsal čistě žaludky. Herci vlastně nezvraceli, jenom se trošku močili. Co jsem to říkal? Ruky moc se starala taky zvracet venku. Takže... kdo jí? Uá, to musím vyčistit ještě. Ale ještě v rychlosti pak jim dám komorní kosovi. Nevadí ročinku, no jo, můžeme dát nám stopping. Tak, vyčištěno a... Můžeme si zase nějaké dohady. Aby se dnes ten neboj o majnos, jo. Jo, to jsem vlastně nedopověděl, že pokud je herec v nouzi, v životní nouzi, tak si pivo dá, ale pokud není v nouzi, což teda herci nejsou, tak jako víno, nebo pivo jim neoní. To i Likvoušovi. Tak, Láďa kontroluje situaci. Já se ještě zeptám. Všechno v pohodě, Láďiku? V pohodě, jo, dobrý, čau. Myslím si, že mu to víno nevzali. Takže dám stopping a ještě dáme bonus. Ještě lidi, teď tady dávám mušlose dolů, že jste psali, že majster má u mě hodinky. Jo, takže... Vidím. Ano, správně, má u mě tyto hodinky, jo, ale já jsem nemluvil o těchto cibulkách, ale o hodinkách, který dostal na pásku, tak u toho kořena kupovali. A vidíte to, stojánko se nedržel, takže to dám takhle na nohu. Kupovali tenkrát v Německu, byli vojenský, stáli asi, já nevím, jestli říkal, bych nekecal, 30 Eček, takže o těch hodinkách jsem mluvil, ne o tady těch cibulkách, kdy jsem se teda podíval, jestli pacouru vydrželi. Kdy mu vydrželi jeden den ty hodinky, jeden den. Takže tak. Já mám tady bonus na zády roz, pusil mi sem pán, volal jsem kolejníkovi a bohužel jeho telefon nějak nepremává, nebo tam bylo nějaký pazvukos. Kdo to tady otevřel dvířka? Aha, jo, to je opatroníč. A i to jsem opikl. Tak, ještě tady. Ani! Já jsem oficiální dement a zapomněl jsem vám dát dárek, který jsem vám přivez z Rumunska. Tak, kde jsou chlapáci?
Hele, já jsem oficiální dement a přivez se vám dárek a zapomněl jsem vám předat. Vajro za pivo z Rumunska, dárek pro vás. Aleši, no. Je ty se zavlatý, ukládat a to no, budu takhle. Uděláme místo ty světa. Podívej, jak jsem si to uložil. Já musím do práce, já jsem to zapojil v autě. Dobrý, tak si dejte. Jo. Je to z Rumunska. Jo. Aleši, děkujeme. Já musím do práce. Ne, já jsem tady oficiální moment, já prostě nestíhám nic. Hele, to já jsem to dával kvůli všem. Je to takový to víno klasický a pivko jenom. Jo, rumunské ale. Rumunské z Konstanty. Není zač. Tam, ale to je Ladinek povídá. Co? A je Ladinek povídá, že jsi správný chlap. Díky. Tak, jsem rád, že jsi udaří a já musím do práce. Jo. A v práci nic nedělej. A když tak na 80%. Co, ty máš vidět na zátky dopas? Vážně? Mhm, originál. Čus. Já jsem to fakt zapomněl, jak moje. Já ti mám rád. Já ti mám rád. Nevím gost, čau. Čau. Nevím gost. Takže lidé, viděli jste, nečekali mě? A jaká tam je pohodička, dívej se na hokej, prostě tak to má být. Nicméně ještě uvidím, jestli stihnu se podívat na malé kočičky. Pokud jo, tak dal vás a pokud ne, tak je minus. Fakt, já ještě stíhám, kočičky mám plně za konzervu. Pro pejsky, ale nestíhal jsem, měl jsem v autě, nicméně Eddie dneska říkala, že tady byla krmit kočičky, to znamená, že teoreticky by mohly být nakrmené. A uvidíme, jestli tady náhodou není Eddie. Jo, jim tam vrnule vodu, nějaká deka. Eddie? No, ale tady to někdo chrápal nebo chrápe. Nějaká dekla, Larisa. Může se tady Larisa chrápala nějakou dobu. Nebo tady bude chrápat i večer. Asi víte, jak to je. Kočičky! Kočičky! Tu zas. Ani volá. Kočičky! Co, kde je? To je zase takový... psycho, úplný psycho tady. Má jsem sama osvítil světlo v kapse. Nevím, že to ani má ani fakt jako... Lidi říkali, že to je přeptěnej milda a... Zase, ta matrace tady nebyla. Kde jsem neznal tu matraci, předtím tady byla, pak nebyla. Toto. Jo, tam je Rizík. Rizík něco říkal, viděl jste ho v okně. Riziku, pojď! Kočičko, kocourek! Rizí! Rizí! Pojď, kočičko! Máme to obešel. Obešel to z druhé strany. Ty jo, znamená, já mu dám teda konzervičku. Jo, ten Rizik, to je takový, jako, já nevím, kdyby něco říkal, kdyby fakt něco říkal. Ale... Psycho, má je fakt psycho. Vidíte takový rezatý kosoura, jak takhle jako mňouká, ale... Tak si myslím, že něco chce říct, ale... Rizí! Riziku! Rizí! Rizík! Rizík! Kocourek! Rizí! Rizí! Máš má světýlko, se ještě vypůjde tady. Rizí! A moment. Tady má všechny věci najednou.
To jsou věci Edy. Takže tady má kalhoty, to je její bunda. Proč tady má najednou věci? Když není na ulici. Odnesla si, aby si sem opět přinesla. A další věci. Takže mě je jasný, že Edy je opět zpět. Zpět na ulici. No a zase. Dokáže rozluštit jeho řeč, tak něco říká, něco 100% říká a myslím si, že to není nic pěknýho. Jakože něco chce. No. Co tady? Tady nic? Tankista, to jestli říká, nebo o tankistovi, o Mildovi, nebo nevím, fakt, ale... Ale to, když se to třeba přijdu v noci, ne? Takhle jako mluví, tak to je psycho, hodně hardcore psycho. Zase víte, help. Prostě úplně tady v noci. A teď slyšíte tohle. Tak jako já nemám dobrý pocit, fakt. Nicméně Edy podle mě tady byla, možná je, ale už je bude, má tady hadry, má tady prostě všechny zase tašky s oblečením. Takže její jako... Si nevím, co ten kocor mi chce říct. On jako kdyby i ukazoval, jo, že normálně. Jinak teda, já jsem aktuálně vydal asi, čekaj se možná podívám, 10. 11. díl, takže vůbec nevím, jak se vám celý Rumunsko líbilo a za vás to bavilo. Jo. Já můžu říct, že mě to bavilo obrovsky, ale vysílo mě to obrovsky. A je šel žrát rizik. Tamhle je, hele, vidíte ho? Riziku, rizí! Rizičku! Rizí! Asi něco říká, jako to je jasný. Rizí! Že vždycky jde za mnou, kde jsem. A je v jednom strategickém bodě. Někdy se nechá pohladit, dneska je takový plachovej. A mluví. Rizí, rizí! Rizí! Rizíčku! Tady to jsem se díval. A nic není. A prostě je to psychobarák. Kdo ví, co se tady událo. Jakože tady umřel brakář, to je jasný. Tady byla týraná bohunka, to je jasný, že zmizel záhadným způsobem tankista, jasný. Ale co tady bylo třeba v minulosti, jo, je teda úplně v lese, vedle je hřbitov, kousíček nemocnice, takže takový psycho zvláštní jako místa, body. Rizí! Bohořatý, to znamená tady hořelo. Jsi se někdo i uhořel. Nic, takže to je tak asi všechno. Roky před. Před, před. Mějte se. Pokud vás bavilo Rumunsko, jsem rád, říkám, nevím.
A teď potřebuji trošičku jako trénovat. A uvidím, uvidím, co vymyslím. Protože v této hlavě napadlo by vás víc hovna do Rumunska prezidentovi někoho z vás? Hele, oficiálně. Počkej, jak to říkal Packa? Jebu na...